Máme tu Velký pátek. Velký pátek je postní den, takže my si uděláme candáta, ale pro nás je důležitý zeleninový vývar, protože my si uděláme takový jako hodně zeleninový italský risotto. Takže začneme tím, že si nakrájíme šalotku, hodně najemnou, dáme si trošku oleje, trošku másla. Italský risotto, někdo rýže carnaroli, někdo arborio, takže my máme arborio. Takže když máme takhle hezky spěněnou tu šalotku s tím máslem, tak si přidáme rýži a jenom tak promícháme s tím základem. Já tam chci hodně chuť toho zeleninového vývaru a ještě tam přidám hodně citronů, aby to k té rybě bylo takový hodně citronový. Trošku odkrojím tu kůru, takový amálovský citron, to je zázrak. No a mezi tím, než se nám tady za stálého míchání uvaří to risotto, uděláme rybu, k té rybě si opečeme mini brokolici a nakrájíme medvědí česnek, ale ten tam dáme až úplně, ale úplně na finále. Jo, pomalu vaříme to risotto a podle potřeby dolíváme průběžně vývar. Vývar je nesolený, takže je potřeba i to risotto průběžně solit. Mezitím já si sem dám tu rybu, dáme si tam kostičku másla, tu kůži si prokrojíme, aby se nám to neskroutilo, lehce to opepřím, chceme, aby ta brokolice byla hezky zelená. A tu rybu, řekl bych tak jako 90% času pečeme stranou té kůže, ať to máme hezky opečený a v zásadě otočíme a necháme to v té pánvi jenom dojít. Říkám, vaříme pomalu a hlavně u toho je důležitá ta krémovitost, kterou ještě na finále dotáhneme máslem a parmazánem. Přidáme šťávu a kůra v tom úplně úžasně funguje. Přidáme máslo, chceme to mít hodně krémový, přidáme medvědí česnek, parmazán. Zkušený risotisti vědí, že už jenom na finále zaklopíme a necháme to dojít. Ryba, brokolice. No a samozřejmě, když máme ty Velikonoce, musíme tam na finále dát něco zeleného. Mně by se třeba tady líbila řeřicha. Bez vývaru neuvaříš.